tanec. Jako malá jsem poskakovala kolem kuchyňského stolu. Jako starší jsem celé dny trávila zavřená na sále. Tanec mi dával smysl. A raz, a dva, a tři. Trénink byla vášeň. A přece za každým pohybem se skrýval nekonečný smutek a otázka, kdy mě věk přinutí s tancem skončit. Nakonec jsem opravdu zestárla. Připadala jsem si prázdná, nepotřebná, mrtvá. Potom jsem si uvědomila, že můžu zůstat navěky mladá v tanci svých žáků.